Gibbon stříbrný, tapír čabrakový nebo klokánek králikovitý. To je krátký výčet zvířat, která jsou na pokraji vyhnutí, ale málo se o nich ví. Pražská zoo patří mezi ty zahrady, které kromě známých zvířat chovají i tyto kriticky ohrožené druhy. On každý zná naše gorily, naše slony, ale my máme řadu druhů, které buď jsou v přírodě kriticky ohrožené nebo ohrožené. Například populace tapíra čabrakového se snižuje kvůli kácení lesů těžaři a zemědělci. Značnou nevýhodou tohoto druhu je i pomalá reprodukce. Březost tapíru je okolo 14 měsíců, rodí se jediné mládě, které potom se samicí zůstává zhruba rok a půl, takže ten interval mezi dvěma porody je opravdu dlouhý. Gibbon stříbrný je dalším druhem, který doplatil na odlesňování jeho přirozeného teritoria. V současné době žije na ostrově Jáva, který je téměř vykácen. Když se na Jávu podíváme, tak jasně vidíme třeba z leteckých snímků, že les zbyl jenom na minimálních plochách. Rozmnožování těchto vzácných tvorů v zajetí není nijak jednoduché. Přesto se podařilo v novodobé historii pracovníkům pražské zoo odchovat na 19 klukánků králíkovitých a po jednom mláděti gibona stříbrného a tapíra čabrakového. David Vilček, Televize Praha.